Děti, mládež, dospívající. Každý věk má svá specifika, samozřejmě. Když ale člověk vnímá lidi z perspektivy společenství, zvláště rodinného společenství, věk přestává být tak podstatný. Tedy aspoň pokud jde o to, jak se společenství organizuje. Všichni jsou součástí celku jako jeden organismus. Mezi unitáři v Kazi Hills to takhle je. Děti, mládež, dospívající, dospělí, mladí, staří, jedno společenství jako jedna rodina, kde se jedni o druhé starají. Takový přístup znamená i vzájemnou odpovědnost. A s odpovědností a vážností je bráno i vzdělávání, což je znát i v důrazu na výchovu. Sunday school is the root of our life. I learned so much when I was smaller. I learned to love my community. I learned to respect my parents. I learned to respect my elders. I learned to respect the trees, the environment, the surrounding. It's from the Sunday school. And we do say that Sunday school is like the next mother, the second mother. It is here that we get all the moral lessons. Whatever lessons that we do not get from our parents, we learn it during Sunday school. Od svých začátků unitáři v Kazi Hills se stejnou vážností berou školu. Tak unitářské obci prostě patří. Vybavení bývá velmi skromné, ostatně jako všechno ostatní. Ale když se s lidmi bavíte, jsou za čas prožitý během dětských let ve škole s dřevěnými lavicemi a černou tabulí velmi vděční. Jaké to asi je být mladým mezi unitáři v Kazi Hills? I feel so blessed and it is privilege to be a Unitarian youth in day and age because this religion gives us a platform and opportunity to find the truth about the religion and others as well, so we are be able to ascertain what is right from wrong and what is wrong from right about certain things. Unikátním projektem je dětská vesnička, kterou místní unitáři provozují. Založila ji Annie Margaret Bárová, původně jako sirotčinec v roce 1950. V oblasti Kazi Hills přetrvává matrilineární rodinný systém. Rodová příslušnost i majetek se odvozují od matky a jejího klanu. Právě ona je středem domácnosti i právního ukotvení dětí. Pokud matka zemře, může se rodinná struktura zásadně narušit. Otec sice zůstává součástí života svých dětí, tradičně však nenese hlavní klanovou odpovědnost a nemá postavení hlavy rodové linie. V některých případech se tak děti ocitají bez pevného zázemí a stávají se sirotky. Dětská vesnička má dnes dvě samostatné části, pro děvčata a pro chlapce. Společná je ale práce. Pěstování ovoce, zeleniny, rýže, chov hospodářských zvířat a také ryb ve vlastním rybníku. Společně se vaří, jí i pere prádlo v nedaleké prádelně. V unitářských obcích mají děti a mládež vlastní program, který je zaměřený na vzdělávání a rozmýšlení o životě, ale při shromážděních jsou všichni pohromadě. Kromě toho si ale děti a mládež často dělají úplně vlastní program, třeba i po večerech. To už bývá chladno, tak se všichni zabalíme do deky a užíváme si společné sdílení. As we know, the motto of Kazi Unitarian is Do Nang Roi, that is, keep progressing. Young people today keep this literally. They don't see change as an enemy. Instead, they try to ensure that as they move into the wider world, they are taking the Kazi lamp or the chalice within them.
A možná právě tady je vidět, co znamená být společenstvím. Ne jako instituce, ne jako knižní příběh, ale jako každodenní společný život. To je ta lampa, to je to světlo. Škola, dětská vesnička, společná práce na poli, večerní setkání, kdy se děti halí do dek. To všechno nejsou jen aktivity. Jsou to drobné, konkrétní podoby vzájemnosti. Ohromná síla unitářského hnutí v Kaz Hills spočívá v trpělivé práci s dětmi, v předávání odpovědnosti mladým, v přesvědčení, že víra má být spojená s rozumem, důstojností a službou druhým. Děti se tak postupně a přirozeně stávají těmi, kdo nesou společenství dál, a tak se kruh uzavírá a znovu otevírá a znovu uzavírá a znovu otevírá.